Ahoj, vítám vás na kanále Checkali TV a teď to bude soutěž o fun věci z oblíbené hry Fortnite. Než však řeknu pravidla soutěže, dáme si rozbalovačku těchto věcí. Obvykle nakupuji na AliExpressu, ale tam jsem žádný věci nenašel a tak, co nenajdu na Ali, najdu na eBay. A opravdu, mají tam toho spoustu. Já jsem si vybral však tyto 4 věci. Jako první jsem si vybral kšiltovku. Obvykle ji posílají v nafouknutém boxu. Tahle však přišla normálně zabalená a také trošičku pochroumaná, ale na hlavě se však hnedka srovná. Druhá věc jsou samolepky Fortnite. Je tam mnoho postav, zbraní a hlavně jich tam je 46 kusů, takže si klidně můžete polepit pokojíček, počítač, no prostě co chcete. Třetí věc je řetízek na krk s nápisem a logem Fortnite, který je opravdu hezký a stylový. Čtvrtá a poslední věc je klasický gumový náramek, který už asi všichni znáte a určitě jste ho měli nejednou na ruce, ať už s nápisem Fortnite nebo nějaký jiný. A teď ta slíbená soutěž. Hraje se o všechny tyto věci, ale rozdělil jsem je do dvou cen. První cena je kšiltovka s gumovým náramkem a druhá cena je řetízek a samolepky. A jaká jsou pravidla hry? Musíš napsat koment pod toto video, jaká je tvoje oblíbená zbraň ve hře a odebírat kanál Checkali TV. Vítězové budou vybráni náhodným losováním, random comment pickrem a kontrolou, jestli odebírají tento kanál. Vylosování a vyhlášení bude za 14 dní v neděli, takže ten, kdo má skryté odběry, tak ať si je na jeden den zapne. Svý herci se následně spojí a na své náklady jim výhru zašlu domů. Tak to je asi vše. Pro výhru stačí opravdu jenom napsat koment a odebírat tento kanál Checkali TV. A za 14 dní se tu sejdem. Takže všem přeji hodně štěstí v soutěži. Tak ahoj!